Podíváme se na ty dva góly, které Olomouc dostala od Českých Budějovic, ať to máme kompletní ten přehled. 2-1 nakonec Budějovice vyhráli. No a po dvou výhrách ze tří zápasů už nejsou poslední. Takže velká změna, to, co by si málo kdo dovedl představit před jarem, tak je tady. Jo, já tvrdím, že teď se Zlínem nebo s Budějovicema bych prostě hrát nechtěl. Mm-hmm. Se mi přijde, že to zvedají. Hodně hráčů v pokutovém území. Celkově, dívej, jo, Budějovice táhnou balón, jsou to ti bílí, pro ty, co vůbec nevíte. A je jich tam prostě vepředu hodně. No. To možná jako je to i změna systému, nastavení palicí, mají dobrý, zajímavý hráče, lídry, někteří se probrali, takže co jako, no tak je to blbý teď proti ním hrát a Olomouc to bohužel teď natrefil. Ale jestli třeba tam chtěli odvařit trenéra, tak... To je i v hokeji, že kabina prostě nechce nějakýho trenéra, tak ho takzvaně vypudí. Když se semknou hráči, jak trenér nemá šanci. Nepamatuju si, spíš to vyjde tak jako... Ono tak jako vyšumí a myslím si, že to prostě jak pak je cejtit a je to otázka jednoho, dvou. Ten trenér, když je cejtit, jo? No, ne, je to koliká to k tomu prostě dojde, že to prostě ten tým prostě už to nebere a ten trenér už taky neví dál, co s tím, takže... Jo, to řekl hezky, jako to pak je otázka, si myslím správně, jeden, dva zápasy a to vycítí jako obě dvě strany asi, že už to nejde dál, jako to souhlasím a prostě ono to tak jako vyplyne. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.